Tak jsem v lese na dohledávce stříbrňáků. Stříbrňáci někde tamhle 50, maximálně 80 metrů. Chodím po okolí, kopu každý bordel pozlátka patronu. Pak další pozlátkový signál. A já jsem překop IDčko. Ta mrtvolný stav, hliník, to teda z lesa, to jsem ještě nezažil. Tak si říkám, pojďme jedním okolo. Tamhle jde. A tady mám další signál. Tak, tady už to bere i dohledávačka. Takže něco tady fakt bude. Tak to jsem teda zvědavý. Tady se překrývají dějiny. Takže to bude. Jestli válka, tak v lepším stavu. Než to IDčko. Co mám, tak je tam válka. Tyk, takhle to je mazec. No, sežraná jehla, ale super černý vejce, ty. Tak to už se mi prostě podařilo po několikátý. Ty, na válce kopu depoty, pak jdu na depot, kopnu válku. Tak to jsem zvedal, jak tady dneska dlouho budu. Ještě jsem ani nepochodil u těch stříbrňáků. Jedeme ve velkým. Jedeme dál. Takže by odhazoval ve velkým úsek. Velká je velká. Válka by mohla takhle být. Chyba druhý oválek. Tak doufám, že bude v trošku lepším stavu než předtím. Taky hliník. No tak teda. Tady už jsem válku hledal z druhé strany lesa. Tak oni zahazovali na druhé straně. Tak pojď ven. Tyjo, půl metru od černého zranění. A je tady špatná hlína. No, možná bude trošku lepší než to předchozí. Ražená z druhé strany, sakra. Z těch hezčinic. Taky bude v čudu. No, něco tam vykoukne. Taký záložák. No, tak. Kde se chodí dál?